To je Groot. Oh, malinký Groot. My máme Groota! To si nějak srandu! Lidi, my jsme našli Groota! Jo. Oh, to jde ne! Čau se, já jsem další videjka, dneska tady mám další videjko a tentokrát novou sérii s Simonem, nazar Simone. Zdraví. Tahle série se jmenuje Lovci démonů a v podstatě v této sérii to bude hodně o tom, že v podstatě budeme hodně fightit, budeme tady mít spoustu bossů, budeme tady mít spoustu nových mobů a nových dimenzí, budeme procházet různýma dimenzema, bude to opravdu epický, protože už si jak jsem teď koukal na ten modpack, tak wow, jako vypadá to fakt super, protože Simon ten modpack našel a rozhodně se máte rozhodně na co těšit, protože tady si teďku za chvíličku vezmeme nějaký klasy, vezmeme si zároveň s těma klasama. Aha, dobře, já jsem teďku tady slyšel slona, co to sakra bylo, nevím, no, bude to rozhodně epický, protože tady bude spousta věcí, co můžeme dělat a jo, budeme tady zároveň i levelovat s tím, že jak se budeme levelovat my, tak se budou levelovat i příšery. Prostě wow. Kopá pecko jiných věcí. Přesně tak. Prostě to bude epický a zároveň musím říct, že lidi jako bude to zároveň po delší době nějaká nová série se Simonem, protože se Simonem jsme vždycky točili série a nikdy jsme to nedotočili. Ale Simon je nový člověk, preboha. To je pravda, no. Po jako YouTube, po dvojtyčnových odmlukách se všechno skončilo. Ano. A je to nový člověk úplně. Prostě musíme věřit tomu, že Simon teďko prostě, jak prostě netočí sám, tak prostě bude točit sebou, takže bude to pecka, já to věřím, že. Ale pro vás vždycky na jeden čas. Ještě na ten začátek vám tady chceme ukázat jednu věc, momentálně teda, ale oni odešli. Tady před chvilkou, možná si to za náma před chvilkou viděli, když jsme to uváděli, tak tamhle na tom kopci, na tom kopci byl normálně nějaký kmen nějakých indiánů, nebo co to sakra bylo, nevím co to sakra bylo, máš je? Já zatím najdem, ale kludně zatím poukazujte klasy, aby jsme to tu nezdržovali, já jdem najít. Je to pravda, možná bychom měli dělat tyhle ty věci. Ještě na začátek lidi, pokud se vám bude video líbit, zapomeňte hodit like, když by tady bylo 1000 lajků, byl by to vážně super pro ten začátek z této série. A nezapomeňte taky zčeknout Instagram Simona, který máte v popisku videjka, budu moc rád, když mu tam hodíte follow. No dobře lidi, já vám tady ukážu na začátek to, že my tady na začátek máme takovýhle nějaký knížečky, věcičky. Tady máme dokonce takovýhle nějaký starting house, což je v podstatě věc, kterou když položíme na zem, tak si můžeme udělat nějaký náš začátečnický baráček, což je celkem pecka. Takže si za chvíličku určitě uděláme nějaký začátečnický barák, máte se různě na to těšit. A každý se sejmeme, si uděláme svůj vlastní, což je prostě taky super, ne? No. A ještě vám chci ukázat, že máme takovýhle doggy charm. Simon, už ho můžeš aktivovat, jestli chceš. Ano, já hledám. Což je v podstatě to, že když to dáte dolů, tak máte svýho vlastního pejska, který ho v podstatě budete mít teďko po celou dobu v tom vašem dobrodružství, tady prostě a nejlepší na tom to, že on nemůže umřít. To je prostě pecka. My jsme se to tady potom i pokoušeli zabít a nešlo to, takže. Mrzím to, nenašel jsem jich. Jaj, no tak škoda, no. Tak, ale je to pecka. Dáme rovnou time set 0, protože přece jenom chceme mít ještě začátek, když máme začátek série, tak chceme mít rovnou tady ječko krásnou jako tmu. A co to máš vůbec? To je ten command emblem, ne? Ano, to ti dává takový dostat. Nic to nerobí. Možná si něčeho to psa, je to z toho druhý talent, já nevím, jakože. Já právě vůbec nevím, k čemu to je, takže musíme ještě zjistit, co a jak, k čemu je tady ta věcička. Jo a jinak pro tady máme questbook, ve kterém v podstatě my tady budeme mít spoustu questů různých a máte se rozhodně co těšit, jako bude to fakt pecka. A jenom takový menší problém, jak máme s tím, že nemůžeme se připojit momentálně do party. Zkoušeli jsme to tady asi 10krát a furt to prostě nejde, dali tam create party, invite, Simonko, ale nic to nefunguje, takže prostě já nevím. Když tak pokud víte co a jak s tím máme dělat, napište nám to do komentářů, budeme docela rádi za každý nápad a podobně, protože vůbec jako fakt nevíme, co s tím máme dělat. Ale tak když tak si to budeme prostě nějak házet a půjde to no. No, a tady máme questy, ve kterém si můžeme tady na začátek, tady máme The Journey, můžeme si na začátek zvolit nějakou klasu. Tady si můžeme například vybrat Variora, Spelunkra, což je Miner, Archera a Wizarda. Simone, co chceš být? My jsme se o tom už tak dohadovali, že jak bychom to mohli pomenit. A asi srdce bojovníka jednoho z nás jednoducho muselo pustit. Pustilo mě a rozhodl jsem se pre Mage'a. Vendali, můžeš být Varior, můžeš být srdcem šampion, ale tvoje meče si je, tak budem brát. Dobré, tak já si teda vezmu Variora, tady si ho teďko zdám, detect submit a claim. No a já bych měl získat nějaké věci, takže počkej, kažte, au, quest complete part of Varior, nice. Mohl bys mi jako, akorát bys mi mohl vyresetovat tu knížku. Jo, sorry, lidi musíme ještě tady udělat pořešit jednu vězičku.
Já jsem tady Simonovi musel vyresetovat ten questbook, protože, hej, nevím, prostě Simonovi to vždycky nějak na začátku blblo, ale říká, mě to v pohodě, já nevím, no. No, Simon je teda takovejhle krásný mage, a rozhodně to bude fakt jako peckový. Já vím, že jsem krásný, děkujem. Samozřejmě. No, máme se hrozně na to těšit, možná uděláme potom určitě nějaký ještě ty questy dneska na začátek, teď koukám, že nejmám refresh quests. To, jo, to je tohoto, aha, jasný, to jsme teďko dělali. Je tohle ti normálně mucha, jaký hnusný zvuk. Až tak? No úplně hnusný zvuk, strašný. Teď koukám, že potom musíme udělat nějaký crafting pad, no to ještě bude zajímavý. No, máme tady potom takovou Twilight Zonu, Aether tady máme, Between Landy, máme tady další různý zóny, máme dokonce i Reward Shop, že v podstatě budeme získávat nějaký coiny a za ty coiny budeme získávat nějaký, dokonce i tady nějaký jiný věci, no. Bude to rozhodně pecka lidi. Teďka bychom se mohli vydat nějaký to prozkoumávání, protože tady to je opravdu teďko obří, máme tady úplně novou zónu. Co? Já jsem tu to něco viděl, ale ještě tam hore je něco, tak můžeme buď, alebo. Tam i tam by jsem chtěl, takže já nevím, můžeme, tak jdeme ježít do hor. Jdeme ježít do hor, dobře. Simone? Ano. Pojď sem. To je Groot. Malinký Groot. My máme Groota! To si nějak srandu! Lidi, my jsme našli Groota! Jo. To ne. Jaký zlatý chalanko. Ty to pecka. To je strašný šéf. Jde ty zvuky. Oh. Yeah. Já jsem se zabral květinu. Kámo, já jsem počkej, počkej, on ti jde fajtit snad, ne? Ne, on se asi vydiskutovat. Kámo, ne, kluni se. Počkej, ne, tak on nech ho. On ti třeba dá hit? Ne. Ty jsi jeho táta. Tak. Tak to je dano. Simone, ty máš syna. Tak to je dano drevo. Dano drevo. Simone, ty máš syna. Ček drevo po tatínkovi, pojď. Ježiši Kriste. Dobře, tak lidi, to je novinka. Nečekal jsem, že Simon bude mít takhle syna hned na začátku. Simon má dřevěného syna. Tak po ukončení YouTube kariéry jsem se vydal do rodiny jejich sféry. Tohle ta pecka. OK, no, tak máme tady Groota a rovnou už ho si ho Simon hezky takhle, tam je další Groot, dobře, tam je další, a tam je nějaký, co to je, to je nějaký villager s baťohem. Oh, Gusto, pojď sem, to je Gustík, pojď sem, ber Gusta, a kámo, pojď sem, vidíš to, vidíš ty malý spiderou? Uka, a jo, wow, wow, počkej, já jsem si chtěl získat nějaký coiny, bronze coin, OK, bro. No hej, a potom pozri se do Facebooku. To okay. To budu. Ukaž mi ten coin, schválně. To je nějaký bronzovej. Bronz coin. Protože mi potom Facebooku. No, tomu ver. Pozri se do Facebooku a úplně poslední strana tam máš Reward Shop. No. A v Reward Shope potom za ty coiny můžeš kupovat. Oni jsou taky čínský, my jsme to mali v staré sérii a jsou to něče Lucky Blocky. Ale to jsou jako nějaký jiný, ne? Teď máš, ano, to jsou ano. Gold coiny. Dobře, to jsou gold coiny a toto jsou, tak podle mě zase tak těchto coinů, můžeš mít potom silver a za silver potom budeš mít ještě gold. Aha, no tak to je hodně zajímavý, ty krásy, tak máme, to myslím, tak by to mohlo být. No, ale to vypadá, že možná tohoto, jestli to nejsou nějaký daily questy tady možná nějaký, wow. Je to no. možné. Vím, že tu něco bylo písané o daily questoch, čiže je to dost možné. No, to bude hodně zajímavé, jestli budeme teda daily questy lidi, to teda budeme určitě dělat v pozadí videjka, protože to se pak bude jako dost jako hodit, no. Počkej, co tady teda bylo nahoře? No, tuto Gustav, nám to zmizlo. A jo, nazdar kamaráde, to má batoh má obří. Jako, batoh dobrý, jenže věci celkom také, že? OK, no, tak jako to je fakt jako pecka, abych se přiznal, mám tady dokonce i šneka, wow. Tak jako to jsem nečekal, dobře. Tam to pěkně levituje, a tuto ještě zase něco je, to je velký něco ještě. Kámo, to je nějaký. Wow, tak to je pecka, to tam nahoře. To je medveď? A jo, ne, to není medveď, to je kráva. To je medveď. A se to tak vyzeralo časí. Ježiši Kriste, kámo, tak to je nahoře? Je, chameleon! A tu je, a pozri, tu je sivý. Oh, počkej, protože on mění barvu? Hej, oni jsou normálně zafarbený podle svých bloků. Počkej, schodíme dolů. Nebo nahoru, pojďme. Je zelenej! Ježiš, to je pecka. To jsem takto fungovat, čo si. Ježiš, a tak to lidi, to je třeba, tohle se mi hrozně líbí, jo. Ale, no, máme se rozhodně na co těžit, a teď pojďme se kouknout třeba tady do tohohle castlu, protože, hej, to bude pecka. Já. Co myslíš? To už jsou zajímavé zvuky, minimálně já počím také.
No, že jste si možná všimli lidi takových zvuků, jakoby, což to je úplně totálně novinka, jakože ty máte úplně jiný random zvuky, když chodíte a podobně. To je tak, jako počkej, super. Počkej, tak toto klud teraz. My jsme, já mám pocit, že my jsme našli volaku, jak, já bych to nazval vyrabovanou dědinu, alebo něco, lebo tuto jsou furnace, je tam aspoň koul, 14 koul. Vypadá to suprové teda, abych se přiznal. No a zrovna toto není dungeon, to je škoda, lebo je tu strašně veľa dungeonů, je tu fakt jako, že netušíme koľko. A, ďalší čestá. Aha, kobe, tak to nič. Myslím nahoře. Je tu fakt nespočetně veľa dungeonů, je tu veľa svetov, toto kým mineme, to je času a času. Právě, jako musíte, určitě musíte uznat, že až prostě budeme třeba o nějakého třetího, čtvrtého dílu, že tu budeme opravdu peckový, že budeme hodně fightovat, že pokud máte rádi fighty s mobama a různě nějaký jakovýhle věci, tak se máte rozhodně co těšit, jako. Jako, koukám, že tady v tomto třeba zrovna nic nebylo, extra, ne, ale vím, že jsme se Simonem jen tak prohledávali, ještě prozkoumávali jsme a byl tam toho opravdu hodně. Třeba já jsem teďko tady nedaleko, na to se teďko můžeme dál jít kouknout. Simon to teda jako ještě neví, já jsem to tady jako, když jsem zakládal svět, tak jsem to viděl. Je tady, no, je tady blízko taková jedna čestka. A v té čestce, sakra, co to je? V té čestce, to je Dodo. Já si srandu, máme tady Doda? A pověš mi, co je Dodo. To je takový ten vyhnulej pták. Jak čumí, ale ne? Jak si ho ochotím, já ho chcem. Uděláme si zoo, kámo, potom. Tomu věre, budu mi normálně Groota si tam hodíme si tam Doda. Jak... To funguje iba na Groota, čo si myslíš, že teraz ho praštíš a pojde za... On jde vážně za tebou. A možná nejde. Ne, nejde, nejde, já jsem si myslel, že jo, škoda. Počkej, on jde za... Uděláme si pečinku. Je. Tak jo, dobrý. Dobře, pojďme dál. Jdeme lidi radši dál, protože to říkalo nedopadne to moc dobře. Já jen doufám, že možná najdeme nějaký ten klan těch apačů, nebo co to tady sakra bylo. Jako to bylo fakt super. Radši mi pověz, kde je ta čista. No, jdeme momentálně k ní, abych se přiznal, takže tady už jsme fakt jako blízko, tady to je, jo, tady, okay. Simone, pojď se pojď tady do té čestky. Už tam běžím, počkej, já jsem se zdržel při dobu. Lidi, my tady máme dokonce i loot casey v tom. A tady ukážu, že nějaký sword, ten si vezmu. Když a tu, te... jasné. Ten je možná horší. Titan case, tak počkej, Titan case. A chod si to otvorit, chválně, to mám na mage. Dobře, to? Tak já si vezmu. A tady ještě nějaká silver čestka. Když si vem tady ty věci pro toho mage. No. Oh, Wand of Forest, prosím, nech tam něco je, prosím. Co máš? Počkej, jo, sorry. Dobře. Počkej. Silver čestka. Oh, sekerka. Kámo. Co to má? Co to? O, oh, koukej na ní. Dobrá čestka, ta sekerka, to je hodně dobrý. A je to upgradované už na level 3, wow. Okay. A tohleto. Oh, dobře, to krumpáč. Robíš, mining speed 14, hele. Tak to je pecka. Tak myslím si, že může být. Dobrý, do základu pecka. Co je toto? To něco padalo. Co ty máš? No tak to asi iba tak z nudy. Počkej, pojď iba na kusok, iba tu nakrknuť. Okej. Okay. Máme tady takovýhle ten... A to jsou... Kam ty zvuky slyšíš to? Tomu ver, to je pecka, ale toto jsou... Počkej, toto jsou miny normálně z klasického Minecraftu mám. Něco tady pro tebe mám. Vidím. Golden apple. Počkej, firebomb? Zober si ho, kluňa ti hážem. Ale je to Arcane Seal of Protection. A čo je legendárna voláka sranda na toto, na armor. Pre mňa. Počkej, cože máš? Ukaž to. Voláku... Aha, pozri. Volá sa to, že Arcane Seal of Protection. Aha. A upgradeuje ti to čokoľvek, čo máš na sebe ako Wizardovi. Takže nejaká pecka. A mám hlavne, dostal som celkom dobrú vec. Ale myslím, že toto nie je nič špeciálne, lebo toto sa, tieto cavey sa zjavujú normálne v klasickom Minecrafte. No to jasne, to je pohodka, ale akože by sme takhle nahlídli z tej náhodou. No tomu ver, ale je to dobré. Jako dobrý věci, au. To je moja knockback stick. Aha, já jsem ještě získal tady nějaký jiný sword, dick speed, attack speed, okej. Okay. Dobre, mohli bychom se ale vrátit. Jo, na 100% se vrátíme, protože jako tohoto tady jako asi řešit teďko nebudem. To bychom tu byli strašně dlouho, podle mě. Právě. No a jdeme se teda kouknout ven, jdeme ještě se kouknout na jednu stavbu, protože jsem tam momentálně před chvilkou viděl, já jdu asi špatně. Ale máme noc už pomaly. No už máme úplnou noc. Jo, já jsem si dostal za tebou, protože já vůbec nevím, kudy jdu. Ale ty zvuky, to je ty zvuky jsou suprový. To je pecka.
Naprosto. No ale pozerám, že zatiaľ je tu celkom bezpečno vonku. Jo? Hej, hej, je tu Gustav, villager. Máme tam Gustava? Je tu Gustav, villager, ano. Tak to je super. Počkej, nebude tej, tej apačové. Myslíš, že by teraz prišli naspäť zrazu v noci? Možná. jako, opravdu, zatím se mi to hodně líbí. A dobře, já si myslím, že bychom si mohli, možná mohli teda někde uvelebit. Koukneme se tady před náma, tady máme nějakou věžičku. Možná u té věžičky bychom si mohli udělat nějaký barák, ne? To to dále, jestli to berem. Pojď sem. Co jsi našel? Nějaký slime. Okay. Co to je za slime, sakra? Treasure slime? Tak to bude něco... Ano, on má v sobě iron? A dostaneme ho aspoň si a tomu je. Kámo, cože, my z toho dostáváme iron? Prečo nie? Taký to slime opríma, brat. A další slime, treasure. Tak ver, ver ho. To je pecka. To je bomba, čo si. What the f... To je jako... Kámo, to je fakt pecka. Dobře, jdeme se k... Co to je? Goldovej slime? Tak, to by další treasure? No tomu ver, to je další treasure. To je toto, co si je fakt děláš ze mě legraci. Nech to pádat jacej, chalani. A srdíčko z toho získáš, wow. To co si jim paděl si týpa. Ty si to nějak posekaj. Já ještě nemůžem s tou vand nič robit. Lebo já nemám... Já do té vand již nemám zatím, mám empty slot prostě. Není možný, že třeba potom jakoby potom si budeš získat nějaký kouzla? Je to možné, ale jedině, že by se to ovládalo nějakým jiným způsobem. Vůbec nevím. Nějak to snad potom jako nějak vyřešíme, no, protože jako chtělo by to, aby si tady třeba nějak sesílal nějaký temný kouzla. No to teda, já jsem pozeral, že tu mám normálně necromancery, mám tu lightning věci, prostě 60 strany tu o tom napísané, co všechno můžeme robiť. Tak, a přičím jsme vevnitř, ale koukám, že tady máme teda nějakou, nějaký, to asi pod tím nic nebude, co? Ne, nejde tam nic. To je iba, na otvoreně. Nebude jenom na dveře, já jsem si mám, myslím, že to nějaká past, víš co, kdyby náhodou. Hej, jinak je to strašně veľa pastí v tých dungeonoch. Jo. Hej, hej, takže na to pozor. Ale vyzerá, že tuto, hej, to je iba niečo dizajnové. To je taková viežička, co? Hej, hej, toto bude iba dizajnové. Čo inak... A čo hezký? To je celkom sran, tak mohli by sme tu niekde ostať tým pádom, keď tu není žiadne bezpečenstvo, lebo to je... Ja si myslím, že strašne šťastie. Jau, dobrý. Lebo tu na každom rohu je tu dungeon, na každom rohu je tu niečo, čo ťa v podstate môže zabiť. No práve, takže, a možná by sme mohli práve placenúť ty domy, že ja neviem, jestli si... Kamo, našiel som Apache. Otázne, chceme ísť k ním, alebo nie? Veľký fight začína. Ideme po nich, hej? Tak počkaj. Poď, jdeme na Apache. Počkaj, počkaj, tak ja sa trošku naladím. Dobře, ja sa kouknu, počkej. 5 damage, 6 damage, vezmu si teda ten slot. Na bombi sa, ty, na bombi sa. Okej, jo, cherry bomb, aha. Poď, na bombi sa nedali. Dobře, tak jo, ja sa jdu na bombi, to ďakujem. Aha, dobré. Hele, tamhle sú Apačové, koukaj na ne. To jsou oni, to jsou ty indiány, o kterých jsem já mluvil. Vidím. Ty zvuky, co? Oni jdu po těmi. Tak pojď. Co? Tak, co to je za zvuky, kámo? Tak chlapci, pojď. Co to je za zvuky, co? Aha, vole, ti poison jenom. Mě připomíná hrozně, že jako úplně dělají zvuky jak ty, jak minioni. Ten tady? To ne, ne. Počkej, já to mám taky. Ne, jo? Jo, minou. A mám ještě tuhle. Co? Dává ti to nějaký efekt? Jo, já mám strenčku z toho. Já mám haste, to takže rychle čekupem. A co je to? To mám ještě plus jeden armor? To mám jump boost, tady ten mi dává jump boost zase. Leží, to je pecka, my máme tím pádem takovýhle masky na fajtění. Máš to? Wow. Cože? To vyzerá strašně. Lidi, a to je pecka, neříkej, že to není pecka tohle. To je lepšie, ten to zamiluji věci. Ježiš, a to je super, že v podstatě máš takovýhle masky, které ti dávají prostě takovýhle boost v podstatě. A wow. Slime. Treasure slime. Co dává? Jablčko. Jablčný slime? Jablčný. Ale nedal nic. Ne, já ty máš, já ho taky, říkej, nice. Dobré, postavíme si někde tě domy? Jo, já si myslím, že bychom mohli, akad nevím, jak se to teda staví. Já to zkusím, počkej, zkusím placenu, diba. Okej. No, tak možná ty někde ale dělej, asi trošku, choď od, alebo nie. A co to udělá, on ti jak ukáže, kde se to jak může placenout, nebo co to bylo? Klikni sem například, tu jak stojím. Okej. Tak, já kliknem trošku ďalej. Aha. A teraz ty ten basic house, ty můžeš prekliknout na volaký range style, potom tam máš hobbit style. Oh, hobitín! A já jsem ten hobitín. Můžeš dát i preview, ty můžeš dát i preview. Oh. Dáme Desert style, koukám, snowy style, basic house a preview. Hej, já schválně dám hobbit.
a preview. Oh, ty si můžeš takhle prohlídnout. Já ho berem. Já ho berem. Build. A to vypadá hodně dobře. Pendali. Počkej, ty jsi to tady dál, jo? Já to mám svůj hobití. Ty máš svůj hobití house. Tak jako dobrý, no. A hoď si ho někdy vedle mě. Hele, já si ho hodím. A jak to mám dělat? Pravím ještě? Pravím, potom klikni na ten normál... No, normálně pokračuj. Jasně, počkej, já dám ještě preview, ještě, aby jsme to měli vedle sebe, aby jsme to neměli přímo nějak jakoby... Mhm. Jo. No tak, já to dám trošičku níže. Počkej, teď udělám možná děuru a dám to přímo takhle preview, aby jsme se na to koukli. Jo, přesně takhle bych to chtěl. Jenom teda doufám, že to jako nějak extra jako vyjde, no. No, vidíme, zjistíme, pojď. Snad jo, okej. Okay. Takže, hobbit style a build. A nice! Ale pes tam je zavřený. Koho? Pes, koho? Nevím, myslím, že můj. Proč je ticho? A to je. Je tady. Dobrý. A počkej, pozraj, teď máš normálně mind dolů. Co za... Oh, to si jak srandu? A plnou čestu. Teda plnou, no, spodnou čestu. Wow. Tak já jdem k sebe. Mohli jste jen nech připojit. Jo, to určitě uděláme potom. To je tepecka, ale lidi. Máme prostě naše hobití domečky. Asi bychom se mohli rovno vyspat, už tu jsme takto. To je pravda taky, tak jo, já tam taky zalezu rychle. Ale to je pecka, že máte hned na začátek prostě barák a nemusíte se o ní starat, víte co? Jako, neříkejte, že jako by to pecka, čo si. Já jako, já jsem fakt jako nadšený, že nemusím řešit to, jaký si udělám barák, jako sorry, já to nemám extra rád. Jedně, že bychom chtěl to, když nebudeš to muset řešit, aj tak. Ale ty máš jako i farmu takovou malou na začátek. Hej, ty tam si to můžeš potom hodit, já jsem si to všiml. Akurát wow. Nevím, že to hodím, já mám grep. Máš grep? Já mám grep, já jsem si to postavil prostě. Prostě grep. Simone, chceš zase fightit? A Vendali? Apačové se přiblížili. Počkaj, ani je jiba Apačově. A je, je. Co to cookie je? Cookie monster. To je Ježíš, mano, jo. Tu bude dávat cookiesy. To mluví. Toto jsou nejlepší slimeové, jaký jsme prostě mohli najít. Já totálně nesnáším slimy, ale tyhle ty slimové se mi líbí. Tepecka. Tak jdeme po nich. Já bych se ještě pozral rychle, či já nějakým způsobem nemůžem kasit tě spely. Počkej, spell? Preview spell? Zkus ta spely, já tady mezi tím zabiju Apache zase. Přičkej, kde byli Apačové? Okej. Okay. Tady byl jeden Apache, já jsem ho tady viděl, on tady pobíhal. Jestli se despavnul, hajzlík jeden. No asi oni, jo, tady oni byl? Jsou celkom rychlí. Asi zmizel. No hajzlík jeden. On se zvlákl podle mě. Škoda. No dobrý, tak jakož máme ještě trošičku času. Je další, nazdar! A on přijde ke mně prostě, pojď, dáme nějaký kámo, ale já mám pret, já si můžu koupit emerald jeden. Mám emerald. What a deal. Dobrý, já si myslím, že když máme teda dostatek ještě času, takže bychom možná mohli udělat nějaký questy do začátku, což by bylo možná asi peckový. Koukneme se na to, vezmeme si teda questbook a koukneme se na ty základní questy. Tady máme teda The Journey, proto máme teda vycraftit nějaký portable crafter. Hej, to jsem, to poznám. A to se robí iba normální crafting. Teď to můžeme hodit asi pravděpodobně, jak mi to nič nezabere. OK, počuješ to? Pojď ne. What? Aha. No a to se robí z stiku a z toho craftingu, tak si já to schválně iba zkusím zobrať. Počkej, já si tady seberu tohleto, mě tady ještě nahoře furt a zaber si to vyskakuje, jo, hned to vezmu. Mě nahoře vyskakuje, že craft wooden planks, tak já udělám wooden planky, aby se neřeklo. Dostali jsme z toho mimic orb. A udělám teda ten questík, dobře. Claim, mimic orb, co to sakra je? Jdeme urobit něco z čestky. To máš a? Mimic čestu, jak urobit. Mimic sem, orb, left click, empty chest, always mimic mob, vtf. Pojď sem, zkusíme to. A počkej, ne, já udělám si nějakou lepší, nějakou vevnitř, venku teda si udělám. Okej, okay, okej. Okay. Protože já... No tak z toho craftingu, čo máš? No, mě zajímá, k čemu je tady ten crafting pad? Jo, takhle to, no, to máš hej, jako... Hej, to je to, co jsem vyrobil, hej. To máš prostě jakože na cestu. Ano. A urob rovno dvě čisty, lebo veď jednu a já mám tu mimic srandu. Dobře. Tu máš drevo. Já mám barevnou, vtf. Co? Čestu. No veď, Koukej! A hej, ty jsi to asi z jakého dreva tu urobíš, tak... Teď to asi je hodí. Wow. Dobré, jeden akácia čest. Tak jo, počkej, hodím to sem. A ty daj left click a já zkusím dát right click na ňo.
Jo, ještě minutku mě zajímá, jestli jsem kouknu back a tady mám dát tu. Je to potom nějaký sleeping back, který potom mám dělat. No dobře, tak to uděláme potom. Okay. Tak, okej. Okay. Klikni na to lavím. Jaký mi do toho hitneš. Tak, a já zkusím pravím. Co to? Oživla? To je prostě normální mimik. To je jak z Fortniteu, hej. Tomu ver, a ten to čo robí tím pádem? Ale... Co to udělal? Aha. Ty tam máš věci. No, tak tomu ver, tak já jsem vyhrál. A počkej, a co to jako mělo být, když tam dáš jednu věc, tak se stane no, tak, mimik? No tak to bude určitě mimik, to je, čo je vlastně ta čestá mimik. A potom, no. Když dáš to druhé, tak to může být randomný mob. Jo, takhle. No, to je hodně zajímavý, no. To je celkem no, zajímavý. Nevadí. Dobře, uděláme teda asi nějaký ještě další ty questy, koukneme se teda, máme udělat sleeping bag, nebo co se tady vidím? Jdeme potřeba, jak se vyrába. A z toho získaneme back. Potom loot chestu, takže budeme získat nějaký věci. Troch volen, akorát nikdy jsem to neviděl, ovce. No, ovečky, ty myslím, že byly v těch, sakra, jak jsme tam byli, no v těch horách, podle mě. Byly tam? Jo, my máme vlastně ten, my máme checkpoint hotový, jasně. Checkpoint. Buď to můžeme udělat z toho, anebo tamhle koukám, že máme nějaký ty silky, máš tam něco? Okrem toho, že tu je slon, tak je tu celkem nebezpečný týbeček. On má ice ward. Wow. Dobře. Mighty skeleton warrior. Co dělal? Tak jak horel. OK, máš s tou name tag, jo, koukám. Hej, a můžeme pojmenovat tak, jak se volal vlastně. Aha. OK. Dobře, no, tak... OK, může být. Slyším asi slona, WTF, já furt nevidím. A já nevím, slona, to je jakože randomný zvuk to, alebo čo? Já nevím, je to možný. je to fakt zajímavý, jako opravdu spoustu věcí tady bude a... Máme se rozhodně na co těšit. Ještě, lidi, my dneska asi ještě seženeme za chviličku teda nějakou tu vlnu. A asi se za chvilku vozíme, protože nechceme to nějak tady natahovat, prostě, a tak asi nemusíme ani natahovat. Máš? Tak počkej, já mám těto, já mám... Mám ovci, no. Já mám nožnice. Jo. Já jich postrhám, počkej. Tak jo, pojď za mnou. Tam běžím. Tady? Čierna slíka. A úplně supportní, jestli chceš. Já pohodě, už jsem tu. Tady mám tři, takže to je pohoda. Myslím, že vyjde. Na kolik to potřebujeme? Potřebujeme 6 teda společně, ale to bude pohodě podle mě. Jo, bo ty je toho víc dokonce. No tak, zober rychle, já nemám město, že mi jen tady. Okej. Okay. No, pozri, máme 5 a nevím, co to půjde kombinovat, taky tak budeme mít 1, tak 6. Jo, super. Tak jo, vezmu si ten crafter, a jakže jsi to dělá? A pozri, tato už je zpět. Počkej, já jsem vlastně udělal jenom ze 3. No veď, oni se robí, bastro. Aha, já myslím, že... Sorry. Já myslím, že... Ne, já jsem myslel, že každý jako potřebuje. No, každý, jo, dobře. Dobře, sleeping bag já mám complete. OK, tak a... vyrob rovno je mě, tu máš 3. Já mám, na, máš černý. Ah, nice. Dám rovnou claim a můžeme mít z toho ale, nějak... Ale počkej, on musí být bílý. Jaj. Škoda. To je celkem rasistické. Počkej, tak já ti ho hodím, ne? My ho v podstatě ani nepotřebujeme, že jo? Počkej, tak, já tak. Jsem nechtěl. Já jsem to hodil. Jej, my máme asi nastavený cheat mode. Lidi, počkejte. A, ne, máš to tady. Ne, OK. Vlastně nějak Google asi, nevím, co to sakra bylo. No, nice. My jsme získali nějaký loot chest. Tak to je pro vás chesta, kterou může... Hej, z toho dostáváš velké randomné věci, to jak agrarienské. Dobře. Vendali. Tam můžeš získat nějaký amazing Vendali. Technicolor glasses. Vendali. Počkej. Ty je máš! To je legendární předmět, počkej. Ty jsi ho získal? Ne, ty jsi ho získal, já jsem tě ho prostě zobral. Jo, počkej, ty jsi to získáš všechno, co tam bylo. Je tak, tak počkej, loot chest. Já mám pro těma sword. No pojď, co jsi teďko vyhodil? No to je moje všechno? Ne, to je to, co vyhodil já, jedno si vyhodil ty. Magic Crystal, to já potřebujem, tu máš sword. Tak kde si můžem... Ne, počkej, já tady teď nějaký se beru nějaký ještě věci. Jsou nějaký knížky. Imperial, knižky mě ber, to je, spellbooky. Tomu ber, to potřebujeme na toto, na... A sword je kde? Sword už jsem zobral, a já jsem získal tento Wand of Sword, Wand of Frost, sorry. To je to pro tebe, jo, nice. Díkyčko. A začtu jmením. Má to 6 attack damage, no ale já se vezmu. Teď, ale musím říct, že těch swordů je tady celkem dost, abych se přiznal. Je to toho strašně, ale. Wow.
Lidi, to bude pecka. Počkej, já si vezmu ty brejle. To je pecka lidi, nice. Ako by ma zajímalo, že akým spôsobom ja tu ovládam túto vansku, ale to asi to ešte zistíme pravdepodobne. No to na 100%, jako vím, že to prostě nějak jde, že můžeš ovládat, ta mucha mi štve, tady furt kolem mě lítá. Rozhodně by si měl mít možnost ovládat prostě nějakou magii, na 100%. Jenom na to musíme prostě nějak přijít ještě, to ještě nějak dopadne. No ještě pozistíme, že se s tím zaznamujeme, prečo. Přesně tak, já tady mám ještě teda toho merchanta, on mi může dát potom nějaký seedy, no kašel na něj. Vrátíme se asi domů a... Jo, já myslím, že asi pro toto videjko to bude krásně stačit, úplně takový začátek, takže jo, pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodit like, my se uvidíme někdy příště u dalšího dílu, doufám, že teda co nejdřív, protože no, prostě znáte naší aktivitu se Simonem, ne, ale já se pokusím Simona nějak tady přemluvit, aby jsme z toho natočili co nejdřív videjko. Takže asi tak, Simon se svojí tady tou maskou běží. Okej, mějte se a zatím příště, tak jo, čus. Čau.